Jak jako nejsou bezpečnostní záznamy? Tak znovu opakuju, protože byl výpadek systému. Takže tady klidně někdo mohl krást a nikdo by to neviděl, jo? Co je to za logiku? Prostě byl výpadek. Prosím tě, ono nějak postrádá logiku, když chci, aby náš systém fungoval správně. To toho chci moc? To já chci samozřejmě taky. Když teď máš tu novou funkci, tak bys to mohl zařídit, ne? Protože starosta byl ten, kdo vybral tohle sfušované řešení. Starosta? Jak vybral? Vyhrála jiná firma s lepším řešením, ale starosta zatlačil na Vávru a tada, máme tady novýho vítěze, který za stejný prachy dodá horší zálohovací systém. Tak co? Domluvíš to u starosty, že je potřeba to vyměnit? Prosím tě, kdyby to bylo takhle jednoduchý, tak už to tady asi máme, ne? Ty jsi ještě větší posera, než byl Lubor. Já radši jdu. Nazdar. Čau. Čau. Ty jsi musel moc dobře vědět, že ty kamery nefungují, co? Jestli si myslíš, že vím, o čem mluvíš, tak tě zklamu. Já ti zkrátka dokážu, že jsi mi to auto zničil ty. Nemůžeš mi dokázat něco, co jsem neudělal. Takže hledej pachatele někde jinde. Jo? Výborně. Mňam, mňam. Ještě si skočte na záchod, a nemusíme zastavovat, jo? Mně se nechce. To si říkal i minule a málo se přišli pozdě. Šup. Taky můžu s váma mluvit, za chvíli totiž odjíždím, Petr mě tu nechce. No ale nebudete se mnou mluvit o tom, abych s Petrem zůstala, že jo? Je to marný, já jsem se rozhodla. Já jenom strašně chci, aby moje vnouče mělo celou rodinu. Vaše vnouče bude mít perfektní mámu a super babičku, když spolu budeme fungovat. Já vím, že Petr je trochu pomalejší, ale záleží mu na vás strašně moc. Možná už nechci. Prosím, dejte mu ještě aspoň jednu šanci. A když ji nevyužije, tak slibuju, že už o tom nikdy v životě nepromluvím. Fajn. Popřemýšlím, ale nic vám neslíbím. Děkuju. Bene nečůral. On to udělal jenom jako, abys mu to uvěřila. No tak když se chce počůrat, tak mu dáme příležitost, ne? Já se nepočůrám. Uvidíme, držím ti palce, protože nezastavujeme. Tak se mějte. Ahoj. A děkuju, Vik. Naschledanou.